Dobrý den, dnes mě paní Martina požádala, abych vyložil karty ohledně její nové práce. Vyberme si z balíčku 3 karty. Poprosím první kartu. Poprosím druhou kartu. A poprosím třetí kartu. Balíček si dáme stranou. Co nám říká první karta? Rytíř. Druhá karta. Přítel. Tady cítím silné propojení mezi těmato 2 kartami. A třetí karta. Úspěch. Přiřadíme k těmto kamenům. Přiřadíme kameny k těmto kartám. Rytíř. To je rubín s křemenem. Přítel je sluneční kámen a úspěch je fialový fluorid. Tak co nám říká tento výklad, nebo toto souznění těchto karet, proč zrovna vyšly vedle sebe takto uspořádané? Já cítím, že vyjádření toho rytíře, této podstaty, je paní Martina sama. Je to silný člověk, nebojí se výzev, nebojí se být na věci sama, jít do věcí odvážně, někdy i po hlavě, ale vždycky s rozmyslem. A právě to, že Martina je pro sebe ten nejlepší přítel, který nejvíc podpoří, který jí dodává odvahu a zároveň ta konjunkce těchto kamenů, sluneční kámen a tento rubín v křemeni, dodávají jedinečnou symbiózu mezi tím, že Martina jednak je pro sebe sama mocným přítelem, ale dokáže i tu lásku a tu náklonnost vstřebávat i z jejího bezprostředního okolí, kde se vyskytuje také mnoho jejich přátel, který vždy podrží, podpoří a možná, že, a to už souvisí s třetí kartou, možná si najde i dobré přátelé v její nové práci, o kterou se možná teďka pokouší, možná už cítím, že už tím krokem vykročila, že už její na blízku ta nová práce, možná už dostala i pracovní nabídku a teď se rozhoduje, jestli do ní jít nebo nejít. Ale vzhledem k tomu, že už má takhle nakročeno a rytíř se nikdy nevrací, ten jde pořád vpřed, a tím, že třetí karta nám vyjadřuje úspěch, tak já myslím, že je jednoznačné, že je to cesta správným směrem a že by se měla pokusit naplnit tuto možnost této nové příležitosti. Ještě si vybereme další karty, 2 doplňující, které nám napoví, jak bude její úspěch probíhat v následujícím zaměstnání. Vybereme 2 doplňkové karty. Poprosím první kartu a poprosím druhou kartu. První doplňková karta. Správa. A druhá karta. Síla. Přiřadíme kameny k těmto kartám. Správa. To je Onyx. A síla. Aragonit. Tyto doplňkové karty, které vyjadřují její úspěch v nové práci, kterou už pravděpodobně si vybírá, do které má nakročeno. Zpráva je možná přímo tento výklad, tato věštba je tou zprávou, kterou by se mohla řídit, aby dosáhla svého úspěchu a v té nové práci bude v podstatě obdrží spoustu zpráv, které budou silné, které budou podněcovat její výzvy, který s tou svojí silou dokáže plnit, protože rytíř a síla to je jednoznačně silné propojení, které je od základu. Já myslím, že toto propojení je ještě vyjadřeno tímto opálem žlutým a ten dodává
přímo v této diagonále s jasnou energií rytíře, který je v současnosti na tomto místě, rozhoduje se a konečným úspěchem, ve které bude její síla na této nové pozici, v této nové práci, bude tam mít spoustu přátel, bude dostávat zprávy, které budou vyjadřovat její úspěch, její sílu, její houževnatost a já myslím, že Martina se díky tomuto rozhodne správně v souladu s její duší a s její cestou.